Start volný, proběh číslo 39 byl odstartováno u Petky, máme na dráze. Do čela se dostává dečka číslo 1, následovaná dečkou číslo 2 a dečkou číslo 3. Jednička zvyšuje náskok, stále ve vedení. První zatáčku máme za sebou, je tady druhá zatáčka, dečka číslo 1. Zřejmě první překročí cílovou čáru, ano, je to tak, 1, 2, 3.